sluníčko, konečně, hurá, to ještě dopadne dobře. Triko, psa. To se stane. Ne, už je čas. Čau Tomáš. Ahoj, čau. Můžem to vzít kolem svítej. Můžeme jít kam chcem? To je no, nikam jít. To tomu nepíš, to ti přece nemůže sežrat, promole. A on mě mi psal, jako. A mě se na nic neptají, to bude hrozně lame, ty vole, co bude na něco ptávat. Ale to, já to ale neumím dělat, já to udělají barevnou kelímky, já podle počtu lidí. Já jsem si dneska, budu dělat cokoliv, jenom negrilovat, jo. Já to nesmu. Ty jsi tady jediný, máš zahradu. Já jsem taky zkušel mít zahradu. Ano, jediný mám zahradu, ale nejediný mám krylovat. Krylovat každý den. Čko, pičo, to je. Tak obavy. Obavy je stres, jo, až ten poledne jsem mi teda víc začal zatahovat. Vypadalo to tak jako... Vypadalo to blbě, jo, ačka se to blbě. Si myslím, že tady má tolik lidí z kusku. Jak byl ten trik? Já budu tam, takhle s tebou si. Ale už jedno máme pro tebe. Ten tvar tomu vůbec neodpovídá. Ale myslím, že jako o skle. No, jednou dobře. No, ani dobrý. Děkuji, já letíš.